tu mám, ne? Tu mám, ne? Holka. Jo, já vždycky to... Odsaď zkusím vyhnat, aby to nepodlezla. Uspávačku, ne? Uspávačkou a odlez. Ne, nechcem nikdo. Ne, volala všem, komu mohla, Mirka. Vydrž, já to ještě ověřím před našeho, jo, jestli se s tím něco nebude dělat. Ale tam už taká lepko, tam asi tam někdo jde, ne, ze spoda trochu tak zase vyleze sem, pak tam někdo přeleze a... Tak oni tam kluci naskáčou a povozí se. Takže obětujeme. Používat kluci tou bránkou, tou bránou, ale je to vyšší, už tam je otevřeno. Jo, kolega to otevřeno. Asi tam... No, asi tam někdo půjde. No, už je pozdě, zavřete to, rychle to zavřete, tu branku. Tady, tou cestičkou, protože jinak, nevím. Jo, jedině, no, jedině Turma, protože tam do Kunratického to je daleko. Jasně. No, zavři křižovatku a prostě se nějak postavit a hnat to nahoru, no. Dobrý, už to můžeš opustit asi. Dobrý? Já to se nevím, začátek kauzy. Ano, super. Doufám, že se nevrátí, dneska už třetí oznámení na ně. Oni byli nahoře na Sulické, potom byli tady a... Já nevím, jako asi já jsem neviděl za celý život. No, dostali na žiac, jsme jim dali bagetu. Jo. Jo, jo.